Co se na nás teď dívají. Já jsem Kulmen, spolu se mnou je to Lucius. Čau. A ještě kámoš Vašek. Hoj. Tak. Jak můžete vidět, hrajem League of Legends. A ne, já se to učím. Mám teda nízký level, level 13. A Lucius a Vašek jsou v tom, řekněme, profíci. Takže mě to budou stát učit. To. Takže já jdu, tady má Vašek asi Katarínu. Jak náš tým Eška, Kulmen, Xin, Darius, Vašek za Swaina, já za Jarvana. Proti nám Lee Sin, Katarína, Izreel, Blitzcrank a Xin. No. Katarína trochu dostala damage. Pro mě to vypadá dobře. Na topu, tak na půl. Jsem dal náš mate. Doufám, že jsem to napsal dobře, jinak jsem se teď směšnil. Aha. Ne, no tak to je dobrý, no lísince s dealem, co může být horší. Tak co je? O, tak to bych nechtěl. Co? Is Reela s Lísinem? Jo. Pan Živo, pár dva mojštiny. Plivnu Včko. Než jak nikdo by to chtěl. Já jakož se teďkom Jarvan ve fričkách, tohle chce otestu. Ale já mu docela vzal tomu Ezreelovi tím kléčkem. To se musí nechat. Jo, no jsem mu vzal jednu, jakoby, z toho pak, když tak vezmeš. Pěkně. Pěkné damage. Já prvná, se bojí a hádím se teplou kudy. Tak pojď, jo. Já jsem se ani předem nekoukal. Ty tak dostaneš, ty. Možná, že to bylo u mě takový trochu fail itemy. Wow, to nedělej. Možná, že to u mě bylo takový fail itemy, protože já jsem se ale chce nedělat. To já se budu feedit docela hodně. Nebo, no, radši tam nepolezu. Ne, tam na vás to radši nedělej. Nebudu hrát agresivně. A čekaj, on se hodí určitě to kvéčko, ten lísen, já to úplně cítím. Takže si lezu sám, on mě netrefí a já se mu vysměju. Tak nic, on jde radši, že... Říkal jsi něco o tom, že si dáš first blood? Ty, bo má jenom mě střela tady to. To nebylo ona. Stála. Ty, vole. Sak, sak, sak. Kum, kde jsem stál? Tady jsem stál, koukněte se tam. No. Počkej. Jde mi. Tady jsem stál, ona na mě střelí tady to, ty vole. No. To nasere, ty vole. Teď si jdu obejít, krávy, vole. Přijít. A já nepolezu tam. No tak pojď. Ty jo, on nepůjde. Ty máš takový štěstí. Ty mě docela dobře nedochází mi mana. Mana mi dojde až za 150. Já ten skin neštím. Tam to. Hele, buď v klidu, protože on má taky docela málo hápek a já mám skoro plný. Počkej, trochu se oddál. Já se tam takhle pěkně podívám, zjistím, že tam není. Nedám mu damage. Až teď mu dám damage. Ne, já se netrefil. Okay. Ty jsi zdal killa? Jo. Hele, bacha, jo. Ty jo, chtělo by to blůčko docela. Co si myslí, ty vola? Jsme na midu, tak proč mi to píše, když tady zase blíčko? To škoda. Ferdy to má, ty vole. Ježiši, proč zrovna mě musí docházet mana? Kolik žere to kvéčko, to není zas tak moc 50 many. Oh, ty krás, ona si koupí... Lol. Ty krás, o tom doteď si měl štěstí jak prase. On to měl, no. Krá, Kulmen. No to je jedno. To je jedno. Se neřeší. Mnoha videí už jsme řekli normální jméno, tak... Já si jde úplně... Uřití. Ty jo, já kdyby se na to... Bacha, on to sem bude házet, já ti pokryu. Ne, nepokryu. Počkej, jo. Já budu dělat návnadu. Pojď ty lamo. Návnada, která chcípne. Jo. Já to úplně vidím. Ježiš, hej. On to vidí, že jsme tady a stejně to tam hodí. Ne, asi to kvěčko, to je úplně pro. Já to Ten se na tebe portnou, tak bys možná umřel, ale potom by umřel on. Což bych mu nedoporučoval.
Jo, já mám strašně malý manarege. Jo, běž backup. Já ti říkám, že to Ečko mám docela dost na dálku, píčo. Kup si nějaký hezký item a půjdeme vyndat. No, bodky. Ne, Ezreale, nedělej to, nehejtuj mě, prosím. Tím Včkem totálně nic nebereš, chlapče. Tyvona. Tak lísi, ne. Teď nemáš potíky, kráva, tím Včkem. Co je? No, co je lísi? Oh. Ježíš, já se z toho lísi nasypo. No, neříkal jsi náhodou o tom, že bude mrtvá? No. Tyvona, má to teplý Ečko. A nenadávej mi hned, když křípnu, kurva. To není nadávka, to je jenom otázka. Jo, tak pane, to je kráva, ty vole. Já to vím taky. Hoď já! Hej, help me, nemůžu vás teď, ne moje, ne. Jdeme na to, že mají oba dva skyni, jak se tam docela dáváte. Tak. Jo, no dáváme, ale já nemám manu, tyjo. Já snad postavím. To se mi líbí, to je jeho kvéčko, ty vole. Koho? To Ezreal. Jo, no to je opa. No mě se líbí jeho Včko, ale tím totálně nic nebere, když nejde na ability pal. Pak je Tom. Taky jsem si křížil. Jsi měl skočit. Tak to je hajzlík, tyjo. Tyjo, on se o to odportne, ten mi byl dáj, abych mu dal Ignite a to Včko, tyjo. No, stává se. Tak ale tam na to stojí dodat. No, ne. Tak ten Ezreal to backnul, takže přijde s plnýma hápkama. Jo, pěkně, jsi takhle jen už udělal a bachaj, do tebe nejde ta redka. Oh. On se bude vykolovat. To nechci. Počkej, tak ho donudíme, aby se nevyrekoloval. Horší to, že on tam potom přijde ten Ezreal. Jsi zabil. Hele, zkus ho šutnout ještě jednou. Nemám. A... Potřeba bys tanknul tu ta redku, ale... Dobrý, v pohodě. Já, too much damage, štíde. Tak a teď to tady okamžitě vyblekuju. Kraj mě plíz. To mě se plíz přede mě, aby mě netrhlo, když takhle... Pak sorač. Ne, ty zase... Tak dobře. To nedáš, Kondo. To nevím, ale asi to nedám, to leguju. Takže to uděláme takhle. Já nevím, kudy to mám legnout. Jo, tady. Jo, ale odšel na lineu. Píčo, vlastně neslyšuje se. Pěkně svajn. Dostala útinka, ty vole. Tak já jsem, já, mě chybí asi tak zhruba 1 až 2 miliony do ultiny. Až budu mít ultinu a oni si trochu výjdou od jejich taretky, tak to nepřežu. Hej, bacha, ten Ezreal má ultinu, takže jako, víš co? A to bude opáš, ty budeš mít ultinu, ty to vždycky zastunuješ, já tam hodím tu pastičku. A ty to nepřežiju, jako. Pastičku. Víš co, takový to kolo, jak ho tam uzavřu. Jo. No, prostě, no. Pastičku na pastičku. Hej, tyjo, kdyby to přišel... Domov, kdyby přišel ještě trochu blíž. Jasně, Lísy, neses. Sorry, man. Ještě pár milionů. Sorry, man, jestli ten Ezreal se přiblíží, tak mu hodím takovou ultinu, že to nepřežije. Jo, no, ty. Hele, tam do to je jako, jo, okej. Hele, zkus ho trefit potom ultinu, až bude blíž. Teď ne, že jo, ale jako prostě, až bude trošku blíž. Tak ho zkus trefit ultinu. Ty vole. Nice, ty vole. Darius. Pojď, ještě pojď. Ah, pojď. Ho! Ultinu! Ale já nemůžu! Já nemám na to manu! Moje! Co to je? To byla moje ultina, tam bys nemohl vkročit. Jo, takhle ty jsi vtykané. Já jsem ho tam uzavřel. Nechcete ho divnout? Ne, nechci, já nemám ultinu, takže to by nešlo. Nemám manu teda. On nemá manu, já nemám ultinu. Ale ty máš hlavně ultinu, ty vole. Tando, až se rekolneš, nechceš mi namět hodit ultinu plus. Ale čekaj, až u ní budu blízko. Abych mohl? Ne, pryč. Já bych nemohl, kdyby se do ní zautočil a Kulman by to vzal tou ultinou. Ty bylo opět.
Ještě jednou připomínám, že nevím zrovna nejlíp, co se na Jarvana staví, takže se nedivte, že možná budu stavit nějaký fail itemy. Jestli se na tohle video někdo podívá, což možná doufám, že jo, tak když tak nedávejte, že to vidíme. Já to chtěl ty kretén, ty vole. Bože, já to... Tam tady přijde ses a on se až ses. Náhodou, Eško, zatím hraješ docela dost dobře. No jo. Na to, že mají skina, tak jsou to docela nobky. To se musí. No to jo, docela mu beru tomu Ezrealovi na to, že má skina. A ještě kurňa drahýho skina. Jo, no. Tak dám. Tak nejdem. Kdyby jsme v zápalu boje hodně nadávali, tak se omlouváme předem. Jo, no tak jo. Lysin nahoře, teď je takový laker, ta Katarína. Máte to dobrý, Lysin je nahoře, mohli byste ho zabít, Azrael. To se mi nechce, on, je na, on si myslí, že tady nejsem, takže až si zautočí na Kulmena. Tak já tam hodím vlajčičku, přitáhnu se na něj, dám mu ultinu, kterou mám až za 20 sekund. Počkej, on to tak dost... Já mám teď. Tak to opět, ale teď jí můj fakt nedávej, protože já nemám tu svoji. Víš co, až bude tak trochu blíž, tak těho zastup... Čekáš se za tebou port nad tím Ečkem a pak mu mrdí ultinu. Ale musí být blíž tady, víš co. Až bude trochu blíž tady, tak ty mu dáš ultinu, já mu dám svoji ultinu. Aha. A ten bude dáj i hned. Tak a ten má 1490 healthů a pomalu si tady dávám. Tě. Co nemají Ximza, Ezreala? Lysina, dostane ninja tobě. OP Gangnam Style. Pojď, ještě blíž pojď, ještě se trefí jako děkuji. Ale pojď blíž. Já už vidím, jak mu napal. Teď mu ji napal. Až byl třeba tady v těch místech někde, víš co? Jo. Třeba, no prostě víš co, prostě... Já tam zalezu trošku dál. A on volen... jsem AFK, nobko, jsem AFK. Já zalezu trochu dál, aby mě neodhalil v tom křáku, což by bylo škodí. Hej, nobko, jsem AFK. Jsem AFK. Ne, on jde radši za ta redku, víš co, profík. Nebo si mě jde obejít, jo? To neudělá. To by bylo dobrý. No to jeho IQ nestačí. To byla výhoda hodně velká, ale... A on to bude šutit. O, netrfil, nechtěl bych. Takže bych nech... To by stejně tak láká s tím, co má těch HP. Hej, dobko, jsem AFK. Oh, fuck. Jsi AFK, asi. Oh, jo, natrhla se. Jsem tam měl být. A ne, shit, no, se trefil, takže mě teď viděl, no. No tak to nemá smysl na ultinu. Oh, shit. A jich vám tam šlapnu, tak a tady nechci tam pušne. Viděl, buď na lejně, než ti to tam radši, než ti to pušne. To je bezpečnější. Nebere. Ultina mi to hýlne. Ještě co? To ne. No, tak se tref. No. No, pojď. Tak pojď. No, se přešlo Bčko, ty vole. To jsem nečekal. Ultinu, traf se, dělej. Good job. Cože? No cože? To si děláš srandu. Tak pro tohle si dojdu, Echo. Chlapečku. Ty... Aizlíku. Dobrej. Tyjo, tak ten si myslel docela... Hej, ale jak se z toho mohl dostat? On... Tak to mapem. Supportnul. Jo, on měl flash. Ne, on to... On to vyéčkoval tím teleportem vlastně. Potom se možná ještě odflashíš, jo? Jo. Čus, Katarino. Vyžerte mu to, on se tam flashnul. Ne! Čapaj! Díky. KS. Díky. Tak tohle fakt nečekala. Danke. Tak koupíme toho Varmoga. Ten Xizo a vůbec neví, že bys mu to mohl krásně vyžerat, ty vole. To ani kresem, ty vole. Tomu se ani nedá říct skoro ani vyžírka. Byl teamfight. Já no, jako tak on tam naběhla, tak jako. Ne, asi moje mi naběhla pod vlaječku, to neměla dělat. To problém? Koupíme tohle hezky. Trošku mě štolu, ty FPSka. 49 FPS. Já sednu. Tak se jdeme hrávání. Wow. Jo. Kdyby se někdo byl, tak natáčíme fraps, ale to už jsme asi zmiňovali hodněkrát. Jo.
Ty vole, jak hrál tady taky. Sulajne řekl, že jsi možná i mrtvej. No, to z Reela vyndáš, ale to, tak ho nevyndáš. Dobře vyndáš ho. No, dobře vyndáš. Ale ty těž, nejseš. Já mám útinu, ta hýle je prase. To mě tam milioně blbý. Teď jo, nafarmíme, pušnem taret a potom půjdu na výpomoc. No, pokud to tam nebudete mít teďka. Ale to nepušnem. No, dosti ne. No to nemáme miniony. Ne, to nepušnem, já to nechci. A nebo jo, počkej, pušnem to, pojď. Pušnem. Někdo na tanku. Já to na tanku, to v klídku, dáme si štíty a pušnem to. Nepoužívám použny, takže si ho teď klidně použiju. Co si děláš srandu? Co? Já k tomu to vyžral. Darius tohle, to se nechal. Jo, no to je zase nějaký proplík. Ne, co zkus ultu. Ne, tak teď ne. Myslel jsem, že bude trošku blíž. To není dobrý. Teď mi krásně blízkrém dal blue. To vůbec neměl dělat, ty vole. Jo, ale teď to bude zajímavá hra. Nahromě ani zase tak, ale tyjo, to je zase, tyjo, schytali jsme totální dvě nobky. Darius 1-4, Xin 0-3. Tak co potom chceš? Co? Ulti? Yes. Ale traf se, prosím. Good job, pojď! On se z toho zase vykléčkuje, že jo, nobka, no. Ty kráso, to já ho tak nenávidím. Zkusíš se tam dostat, čekaj, já tady pošlu dych. Chodí minioni, dělejte, pojďte minioni. Ne. Sakra, tamhle teretka, do pytle, tamhle trojdu. Paš, pojď to pušovat aspoň, rychle. To pušnem. Máme tady zase rubu minionů, ale musíme pušnout tady ty miniony. Jo. Já budu mít za chvilku ultu na dvojce, to se mi bude líbit, konečně nějaký lepší cooldowny než 120, 115 sekund. Bude better. To bude better. To je dole. A my tady máme pěkně napušováno. Jo, no, teď jo. Teď máme vystaráno na pár minut. Jo, no, horší je to, že jsme asi jediná line, která má trochu napušováno. Jo. Tak co je, ne? No, co je? Ty mě fakt tak štve. Ne, asi s tím Ečkem. Polák. No tak jako my jim tady pušneme další taret, jo? Já bych se klidně dajmnul s mýma 2600 hápkama. Mi to nedělá problém. Pěknej DMG. Pěknej DMG! Tak ty si věříš, chlapče? Oh, no. Jo, věří. Já by ho a tak... Já by ho tak zabil. Profi Uta. Je tady OP ten. Nahodíme pojď. First time was vain, ty vole, tak mi to dá. Máme tu OP. Máme tu OP blbečky. Kolik má to moje kvěčko cooldown, že bych si je vyndal? Co to dělá pořád ten Darius, bože? Asi. Wooden PC jak prasně. Nebo spíš bude na internet. Bacha, je tam triple. Yeah. OK. Bye bye. Oh, sorry. SS. Dobrý. Jo, kvadra to víte, že jo, to je to nejvíc OP, co můžete udělat. Tak já taky můžu flash, víš, ale to si asi nezjistila. To se splet, to máš varmogy. Ty by tě nesundala ani za rok. To neva. Ona se flashla? Musel jsem se flashnout i já. Ty krávo, ten listin, ten... Nevím, ale jelikož tam napsal internet, tak si myslím, že má fakt problémy s internetem. Red, nepíše teda, neříkáte nic, jo? Takže až cípnu, až musím problém. Tak to jako, fuck. Tomu se říká kvodramid, ne pentamid. Vole, říkám. Nic neříká, takže na mě to teďka není. Já jsem to nevěděl. Nevěděli, že jsme tam nikoho neměli, ty vole. No tak... Tak ale tak s tím musíš počítat, když jsme tam měli předtím kvadru. Oh fuck, tak tam fakt nejdu. No ale dělej, zaspím tam něco... Tyjo, já teďkom jsem jo, já si koupím Thornmail, je mi to úplně účetí. Já jsem koupím Thornmail, já na to kašlu.
nenávidím Křinza. Sakra ne! A teda se aspoň Blitzcranga. Vyžeru mu to pořádně nějak. Já si. Tomu nemůžu v životě vyžrat. To ani nedoženu. Máš ale někdy běžně ultu. Pěkně, no máš kila. Dobře, ty. Jo, no to byla ta kritik pasivka. Jo. Opa, pasiv style. Tyjo, to je vyrovnaný jak prase. A to, že 20. minuta také není zase takové. Co je? No co je? Ne? Tyjo, jako... Ta Katarína s tím Izrilem už mi fakt začíná štvát. Jedna jo. Má, oba dva mají Ečko, tyjo, na únik jak prase, dobrý. Tyba, Ezreli, ty mě neservuj. Hej, tak jestli máte za... Vašku, máš zájem o dive. Oh. Jako mě to nedělá problém, já tam klidně naskočím a hodím tam ultinu. Nebylo by to špatný, ale ten Ezra až nebude Ečko. Pojď jdem tam. Hej, Coolman, budeš to rangeovat, pěte! Ty krásu, já se tady z toho fakt asi, ale už po. Dobrý. Ty krásu, já to tak nenávidím, ty jejich. Ty dvě postavy nenávidím. Tak já. Počkej, to je Kata, že jo? Kata, fuck you. I hate Kata and Izrio. I do, fuck. Ty volna. To nalézt. Co to bylo za profil ultu? Ty, já jim mám za 7 sekund. Bacha zleva. Počkej, kolik že má to. Ale jsem bacha teďka na Blitzcranga, jo? Jo, no, ten to bude přitahovat tak čínský. Ale všichni byste teďka jako, teda ne, vy jo, ale na tento zma mě tam uchrání. Ne, ne. Tak a ta, jak si myslíš, že na to skočíme, ne, že se tam bude backovat? Oh je, tak to je hodně vaký, no. To z nás chytil. Wow. Já budu stát vepředu, já mám armor 136. Hele, no tak pojď, ne, no, pěkně, pěkně, ne. Ne, fuck you. Ne, help me please, help me with it, ne. Dobře, Vašku. Kdo to tankuje, Eška? Oh, fuck. Ne! O, co je to? Ty paní! Ne! Tyba, ty jsi toho nepřežil. Čekaj, pojď pušnout ty miliony, pušnout tady další tarot. Hej, pojď mi helpnout s Blue Buffem, porvám. Počkej, pojď, ty můžem pušovat, Blue Buff, ten počká. No, počkejte, já potřebuji fakt ten Blue. Ok, jenom že... ok, přesně to jsem čekal, že se stane. Já to backnu. Sakra. Já to nebudu čekat. Pak zkusíme. Kolik ti vezmu? Málo. Sakra! Ale teď jsi asi mrtvý člověče. Dobře, pěkně. Tak co je? Co je? No co je? No co je? Budeš si dovolovat na mého kamaráda? Ne, zříju. Se narikul. Aha. Si nemohl si říct dřív, že tam jdeš jako. Ne. Vypadni! To je dement, jeho snad zabil minioni pomalu. Pěkně, Vašku. Hej, musíme to už napušovat. To je tak Pentaguna, puš. Nás. Opa, Penta style. Tyvo, mám 2000. Tak naplno. Jo, ne. A ty to APčku. No dobro. Ne, tebe nezabiju. Ne. Tebe ne. Locker! Teď Tundu hodně děkuji, ten tě sejvnul jak prase. Ty vole. OP. Nemáš za co. Jo no. Ale tak OK. Ty vole, já mu to nevyželám. Ale tohle bylo hodně hustý. Tam byl přímo, on se schoval přímo pod moji minimapu.
A čau Katarína. Ty si fakt ještě furt věříš, jo, po tom, co jsem ti udělal s tvým obličem. Ty jo, ta urty na to mě teď zvědá. Ty jo, tam běží, pe, kej opé má s tebe. Tak ty vole, co no ty, ty vole. Tak, kráš si, taky už je to docela. Jo. Tak, to musí dát Ečko, Ignite, a on bych skipnul. Tak pojď na Izriele, no ty bys se zase protnul jak malý trapáček, co? No, nic lepšího neumíš. Ty krásný jsme... Teď jsem natankoval vedetku. Ej, dám stůno, dobrý, už tam musím. Já to backnu. Ne, počkej, nebacknu, já potřebuji ještě něco, třeba i jednoho miniona. Čekej, ta ruka. Počkej, sej mu tady na jednu ránu. Ne, sej mu, okej. Okay. Já jsem pako. Já si dám nedal ty. Já nemám tu kolečku, tak nic, tak to děláme takhle. No, aspoň něco. Bum, bum. Tak, teď si jdu koupit Thornmail. Teď mě fakt naštvali. Tak. Nefujte někdo, když tak ten mate. Bacha, je tam kata. Jo, jo, vím, já už jsem backup. A jdu aspoň trošku potlačit. Teď jo. Ale tu bráň, tu taretku bráníš v pohodě. To by tě nevyndala pod taret. Ani náhodou. Teoreticky mohl dát stuna, ale nevím, jestli mám teď už něco nemám. To nemá smysl, mám být to Ečko, Ečk nula. Armor 210. To se mi líbí. Xin vs Xin, náš Xin 533, jejich Xin 34, takže máme lepší Xin. Jsem tu. Jo, dobře. Počkej, ty jsi někde byl? Tak. Jo, taky jsem to ani nezjistil. A dobrý skoro, ne, na to, že jsem prostě. Jo, na docela dost. Já jsem second time, tak 4-1 to není tak strašný. Hm, no. Second time. Ojaj, tak. Tak to jsem nemohl, to jestli, no tak to. Ty kdybys přežil, tak to by bylo docela OP. Hej, ale jak mi nic neberu, to se mi docela... Tak ty to přežiješ, no. No jasně, Blitzcrank. Takže kdyby se ten ZL trefoval, no tak... Ty krás, jak mi nic neberete, tak moc OP. Kvadra do mě a vzali mi... No tak to je luxus. Zajmi 1000 HP a to šlo do mě kvadra, dobrý zase. Počkej, oni ti jsou 1000 HP, aha, okej. Okay. 1000 HP z 2000 HP. Tom přijdu já a už úplně všichni utíkají, tyvo. Tak jako já tady můžu dát nějakou prof... Já můžu dát? Vašku, jestli chci... Tam naběh a trošku jich potlačil, tak taky před ním budou zdrát, jo. Jo, no hej Vašku, seš tady někde? Já bych ti tam mohl dát profi ultinu, kdyby si měl zájem. A na Xinza, na Katarínu, na těba. Já taky můžu zkusit hitnout ultinku. Vyžrat, profi vyžírku, potřebujeme profi vyžírku, ne, fuck you, ne. Good job, mám aspoň asistit. No nic, tak si počkáme těch 35 sekund. Můžu stunout Ezreala. A, ne, myslel, ale musel by se hodně... Hodně počítat bych musel, hodně počítat. Rápliv! Není zač. Dík. To mi nevěře reštondu, já mám tak dobrou úpinku. Já se jenom díluju tyhle lidi, tak prostě. 13-6 už. Co? No ty máš damage. Píkoho, vrsa, dobrý. Ty vole, utíkej. Ne, čekej. Teď už utíkej. Ty... To hodně rychle, tak to nezvládnu. Ne, já nemám ani flash. Ani ultinu. Hadí. Jeden dead. Ne, 1-3-8. Jsem tu a jsem čarovný. Dobře, to bych zrovna neřekla, to je jedna. Tak jo. Tak jdu, nevím to, počku. Pak jdu asi Miss Fortuna.
a dáme tohle. Půjdete potom ještě jednu, ne? O? Hlavně Tondo, ty. Tanzo. Nějaký kokot může Pulsefire Ezreal koupit fantomky. Si koupí jediný nehorazný Polák, ty vole, vždycky nemá. Jo, ne, ale tak tady ta hra celkem je vyrovnaná na to, že to je úplně první, kterou natáčíme vlastně z Volka. Co mě napsal A, ale on možná není A, jenom nemá totální formu. Tak, no, tak, tak si přitáhni Jarvana, vole, ten si dělá akorát chuda. Ne, asi přesně. Ojaj, ten tě přitáhnu, ten tě přitáhnu, tak já dám flash a ultinu a uvidíme, jako kdo by se tady přitahoval. Paní ty nebyla! Ona má můj blues. Lol, on jí nadhodil z ultiny, lol. Jdu na výpomoc. Chlapci, já tam jdu. Ale počkej, co všechno mají na Magic Resist? Akorát Katarínu, která je docela nehorázně nefídla. Ne, tak já postavím hápka spíš. Eška, tam bude asi Blitzcrank. Help! Help! Natáhl jsem sem a opak. Blitzcrank, pojďte! Pojďte, pojďte, pojďte! Uá, Xinzo, jo, počkej, pojďte, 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 pojďte! Ultinu, Jarvan. Pojďte, pojďte, pojďte! Jarvan má ultinu. No neříkej, teď jsem jí usnul a máme gila. Oh, lol! Se vsákne. Dobře ty, pěkně, pěkně, teď jsme to docela zabili. Já jdu půjčnout ten mate, kdyby to chtěl. Teď ty měl... Viděl jsem to dát, ty vole, to bylo na ní. Cože? Oni namrdnou tu ultinu, ty vole. Ani jsem do ní nedal spell, ani jsem neměl asistout, Tonda vystřelil ultinu, ty vole, to bylo hustý. To ano, to bylo opět. Ani raz si ta Jarvanová ultina. Oni si, když mi to takovýmhle docela velkým teamfightu vezmou, OK, no tak nebyl to zase velký teamfight. Ale vzal mi něco přes čtvrtku hápek. Jděte na ten bot, dělejte. No, čekaj, já pušu tere, tak mě tady než ty. A já tuš, dostala damage. Dostala damage. Ne. Oh fuck, ona si dá double. Ne, proč? Proč? Proč to děláš, ty? Dobře, tak. Die, kill him! Ty krása, já jim ale podal. Dobře, dobře, teď jsi se o to řekla. Kde je ten gamble? Kdo je jedna. Frozen. Hop. Luky, anglická verze. Jo, no. Tohle to používám hodně často, ale v česky k ní verzi. CTF, děkuji. Teď to teď bude ještě pěkná, no. 4-3, oh yeah. A on 4-3, to je špatný. Ale tak jako hraje docela slušně na to, že máme jedno AFK. Jo. I když já jsem docela rád, že ho máme AFK, protože to protože je skoro. Protože stejně by nic víceméně nedělal, když je to Darius. Jinak tohle jako kráva. No asi ještě jo, to nějaký Polák, který má skoro 1-4. A dost mě to teda štve, že jo. Takhle blbě nerfli. Jo, no, to naštve každého, kdo má Darius a teď ho nemůže už ani prodat. No. Teď by ho nekoupil ani Polák, a to je co říct. Ale pěkný, Vaš. Ale pěkný. Ty vole, já jdu zkusit, já pošlu ultinu na toho Ezyho. Tak ale bacha, on, takže... On mi uhne, on mi uhne. Mrt. No, ale to bylo trošku bezcenný, no. Hele, víš, že jsi tě vykom... Jo, teď jsem si to všimnul, že mě minula kata. Já mě minula taky. Hele, Xinzo, Eška, podpoříš mě trošku? Jo. Teď jsem ta kata. Pojď! Dobrý, to je jak kdybys tu nějaký invisible hack, jak tě vůbec nevidí. Bacha! Krávo, Tonda, jak je hned. Já jsem se vyhodil nějak s tím... Hej, mi někdo... Tondo, teď je pěkně vlastně save, no. Oh, fuck. Tentokrát je pil Luciusu. No, tak. Ne, fuck you, Blitzcrank. Profi, ultina, nic mi nebereš, ano. Ano, Katarína, to je na KS-ko, ano. To je na KS-ko. Ne. Fuck you. Hele, on se netrefil, ano. A teď bych to mohl backovat, ano. Na spawnu, ale pojďte za mnou. OK, počkej, že bych to na ně otočil, protože oni by mi nedávali žádný damage. Ano. Dobře, tak trochu mi... Hele, já se okila, ani nevím, jak jsem to udělal. Ty krávě. Zbloudilý spell.
to již. Jo, jasný, ty Oxinzo. A Svein si tam jde pomalu, jo. Svein si tam jde pomalu. Svein si tam jde pomalu pro double kill. Svein si jde pro double kill. Svein si jde pro double kill. Kolik má kuldám za tvoje ultra? Hej, Vašku, já ti na něj naběhnu. Hoď tam ultinu, jestli máš. No, mám, no, ale já by to bych asi fakt netrefil, ale... Tak to zkus, no, tak teď to nemá smysl už. Vaška. Asi. To by byla dost zákeřná výžitka, kdybych se trefil. Kdyby oni mě... Cože? Proč napsal Ola, když oni nemají? Ne, Tondo, nech mi to asi... On chtěl napsat message, ta Katarína, někomu. Počkej, Vaška, já mám level 15, ty vole. Jo, no, to není moc dobrý. Tak já mám 16 taky, takže jako, já to nejsem moc líp. A vytvoří na 3,5 sekundy kruh z terénu okolo sebe a svého cíla. Hej kluci, už bychom mohli pušnout tu midou taretku, abych jí... Hej, pojďte! Tondo, dělej ultinu! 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 Pěkně! Pěkně, pěkná ultina, pěkný stůl na máškyla. Pěkně. Ty si to docela zabil. Kolik má to tvoje ultina cooldowny, sakra? Moje? Nějakých 70 vteřin. A Svejna? To, 6 vteřin. To bude megastický žívování. Hej, ty minioni vyžrali tanecku. OP minions. Já to říkám vždycky, že minioni jsou OP. Oh. Ten dostává ten blitzkram bude. Ten dostal teď. Ne, asi já bych tady dokázal natankovat naprosto všechno teďkom, ale tady s tím. No, boom, teretka, more damage. Máš kill? Ne, nemáš, kuja. No, teď kdybych měl ultinu, tak můžu. Svejne, co děláš? Pojďte, pojďte, zabijeme. Zabijeme, uškvaříme, poblijeme, tralala. Pěkně. Sorry. Dobrý v kodě, hlavně, že nejsem mrtvej, což nejsem. Ojaj, OP blitz, si jako myslíš, že to můžou dát pod. Opak. Takový to, opak. Sakra. Hej, mu nadal ultinu, to je asi blbá. Ale já jsem mrtvej, no, to nedá. Ne, nejsem, pojď. Wow. To se nepovede, ona má Ečko. Pojď ty lakere. Dobrý, pojď ten Nexus. Jo, asi utek, nádherně. Ty vole, já jsem dosáhl za dlouhou. Ty vole. Tak tady bylo opa. Co? Co to bylo? Takhle bych opravdu nechtěl. Jo. Když se natral. Tak to bylo hodně hopé. Ona se i flashovala za tebou. No, ona to hlavně Ečkovala. Já když už byla skoro u mě, tak jsem to flashnul. Potom když byla zase skoro u mě, tak jsem dal Ečko a Kvečko. Prostě jsem nějak zdrhnul. Potom když jsem měl mal HP, tak jsem rychle zapnul Shield, aby mě to nezabilo. Ty, ale tohle jí muselo nehorázně naštat. Ještě jak jsem si ji tam vysmíval. Smláčitka na vesnici. Jo no, ještě jo, jak jsem se... Jo, já taky, tyba, to už bych to rozvlášil. Nebo jako Pepa Myš, no. No, nechci. Oh yeah, tak pojďte mi na opak, hangám se. Pěkná ultima, Kulman. A je to kill, vyžraný samozřejmě. A je to další vyžraný kill, tak ať už jde někam ten. Hej, ten uchyl se myslí, ten, kdyby mu tam napadl ultinu. No, kterou jsem teď vyplácel, že jo. Čekrá, to kerou. Mítý teďka, ty vole, Tondo. Kdyby si teďka měl, to bych se to byl kill. Já si to nějak bere kráva tím kvečkem. Už to mám vyhýlované. Ty já jsi já... Počkejte, pojďte to pušnout, no pěkně. Já mám damage do té teretky, ty vole, to jsem máte. Já nemám zase damage, jenom že já mám celkový damage 144, že jo, a to hrou matanka. Pěkně. Mějte tvoje ultina, já si hodně OP svejím, co? Jo, no, je dobře, no to. Dáme do nich? Nedělal bych to. Kdybych měl ultinu, tak bych si to možná... Ne, nerozmyslel, protože to jsou tady ty dvě nobky. Taky mrtvej, ale... No, jo, no, kdyby strefil jsem do toho Izriela, tak by byl mrtvej, ale jako... Pěkně. To nemrtvej je tak. Lota.
Ale řekl bych, že tady ta nádhera si dá asi triple kill. No já taky no. Ne, fuck jo, jsem mrtvej. Tyba, já nikdy nestihnu hodiny dát, tyba, před tou Katarínou. Tak já se zatím ještě podívám na jednu věc. No to je sebevrah, ten ksin. To je debil. To je hlavně debil. Jo, možná si dáš kill, ale tak... Oni dají... Tyba, to nemůžou vyhrát, kurva. My jsme tam byli všichni, oni vůbec nechodí s náma, kratem. Sakra. Ne, píš normálně. Doufám, že se to píše takhle. Teď jsem to zapomněl. Tyvo, mám zase jedna kill. Od kdy? Mám zpět. Tyvo, dáváme si to do, ještě bez darů. Sebe. Kurva. Je někdo ještě živej se mnou? Ne? Kurva. Jo. Všichni. Tady nikdo není. No, kromě ksina. Tak my jdem, že jo? To já pořádně naštu ještě tu Katarínu a koupím si na ní Magic Resist. Aby jako neřekla, že jako... Stun note? No, mohl bys. Liv. Už jsem myslel, dobře, pěkně, pěkně. Pojďte, pojďte, pojďte. Dáme double stun. O, já to vyžel utenou, dobře. Já ani nevím, že to dává damage. Ona měla ten. Ona měla to. Měla blue. Ale problémy nejoni. Jo, no, i když mě se ta blue taky celkem hodí. Jdeme push? Já si dotáme pro ten blue. Jdeme! Nemáme miniony, kterém na to. Nevadí, já mám armor 225 až 4000 HP, takže buď v klidu. Ještě nás přijde, přijde. Přijde nás podpořit Swain a toto potom pojede. Ach jo, miluji Jarvana, máme miniony. Push, muž. Oh, fuck you, Katarína. Oh, fuck. Ta už trochu víc. Pí, Katarína! Taky nic, no. Tak ta bude jako kráva, aspoň teda mě. Jako mě docela taky na to, že jsem takový docela i tank docela dobrý. Tam mě dá jenom na ultinu. Tondo, měl bys něco koupit na hápku, je nebo... Tyči, jo, ale už se staví. Takže já koupím Magic Resisty, pořádný na ní. Armor mám 225, takže armor zase tak nepotřebuji. No pojďme ty, já mít ultu, tak ona se nemá na co portnout, no pojď, no já se ti budu smát, jak umíráš. Já koupím ten Spirit Visage. Dobře, každý si dal killa. Já to nemůžu tankovat, já mám jenom 1000 hápek. No pojď tam, on tam je medium. Jo, tak to počkej, tak já to tanknu, ale počkej, dělej hlavně, dobrý? Teď si tady počkáme na miniony, hopi ty. Oh, Ezreal profi, ani se nedokáže trefit. OP, Ezreal, OP, fakt OP. Tak, já se backnu. Koupím nějaký Magic Resisty, aby Katarína neřekla. Dobře. Tak, kde jsou ty Magic Resisty? Jede to. Si myslel, dobře. No, tak. Nebyl potřeba special, radši jsem se oprašnil. Že bychom si koupili něco na hodně Magic Resist. Oni měli vlastně Lysina, no. Aha, no, Surendro, takže... Ty lakere jeden. Ne, to nebyl Surendro. Jo, dvakrát to bouklo, tak vám to bouklo dvakrát. Takže pokud chcete další videa z League of Legends, tak napište pod video. A tak dále. Takže, já se s váma loučím. Takže, tak. Já taky. Tak, a je to.